Dobrý den, já se jmenuji Matěj Hužík a v dnešním cvičení bychom se měli seznámit s tím, jakým způsobem se dá testovat antimikrobiální aktivita silic. Ukážeme si celkem tři metody. Jedna metoda bude testování silic v plné fázi, druhá metoda bude disková agarová difuzní metoda a třetí část věnujeme diluční metodě a ta diluční metoda bude zobrazena ve dvou variantách, kdy si budeme makrodiluční metodu pomocí testování ve zkumavkách a mikrodiluční metodu na mikrotitrační destičce. Tak já jdu blíž k flowboxu, laminárnímu flowboxu. Tak máme tady stimulované čisté prostředí, takže používáme rukavice, pláště a proto, abychom se mohli seznámit s tou testovanou metodou, tak budeme potřebovat samozřejmě silici, kterou budeme testovat. Proto, abychom mohli tu silici otestovat v plynné fázi a snadno ji rozředit, tak použijeme etylacetát, což je rozpouštědlo, které je velice volatilní a snadno se nám odpaří. Budeme potřebovat filtrační papíry, které nám velikostně odpovídají Petriho misce. Nepoužíváme obyčejné Petriho misky, používáme Petriho misky, které jsou takhle čtvrcené. To rozčtvrcení nám umožňuje otestovat až 4 mikroorganismy najednou. Zpravidla se používají 3 mikroorganismy a jedna ta čtvrt se nechává jako kontrola čistoty. Samozřejmě k tomuhle cvičení jsou ještě nějaké podklady, kde máte protokol, podle kterého si můžete spočítat koncentrace silic, které budeme používat. My se nebudeme zdržovat počítáním, takže já jsem si předpřipravil zásobní roztok, kdy mám teda silici rozpuštěnou v etylacetátu a tu silici teď pomocí pipety naneseme na filtrační papír, necháme si to lehce odvětrat a následně teda potom uložíme do Petriho misky tak, aby se silice mohla vypařit do prostoru Petriho misky a ovlivnit mikroorganismy, které zaočkujeme na to živné médium. Já si otevřu ten zásobní roztok. Samozřejmě lepší nechávat na tomto víčko, protože ten acetát je velice těkavý a rychle nám to z toho utíká, mohla by se nám měnit koncentrace toho zásobního roztoku a to samozřejmě nechcem. Tak potom pomocí pinzety uchopím jeden filtrační papír. Tak vezmu si k pipetu. Využívám elektronické pipety, které jsou velice přesné a jejich chyba je vždy konstantní, takže ta přesnost toho měření je daleko vyšší, než kdybychom používali klasickou mechanickou pipetu. Vidím, že tam máš, Matěj, 250 mikrolitrů, proč zrovna 250? Nemám tam 250, ale mám tam 25 mikrolitrů, což vlastně odpovídá tomu protokolu, kdy my na ten filtrační papír nanášíme 100 mikrolitrů, 50 mikrolitrů a 25 mikrolitrů toho zásobního roztoku a následně dopočítáváme, kolik silice zůstává na tom filtračním papíru a tuhle tu veličinu potom převedeme na množství silice přepočtenou na mililitry vzduchu, které jsou v té Petriho misce. Protože ta Petriho miska samozřejmě obsahuje nějaký vzduch a my testujeme silici v plynné fázi, takže nás zajímá koncentrace silice v té plynné fázi v té misce. Tak, ještě aby nám ty misky lépe těsnily, tak já mám, kromě toho, že mám teda agar nalitej v té spodní části, což je standardní věc, tak mám nalitej agar i v tom vršku, tak aby se mi ten filtrační papír na to snadno přichytil. Takže potom počítáme objem vzduchu. Je určitě samozřejmě důležité vypočítat si objem té Petriho misky, vědět, kolik media jsme tam dali. Jsem tady v tomhle případě teda použil 5 ml do každé čtvrti a 10 ml na to víčko. Což potom odečteme. Což bychom měli samozřejmě potom odečíst od toho množství nebo od toho objemu vzduchu. Tak já se pokusím tu silici takovýmhle jakýmsi způsobem jako rozmístit na ten filtrační papír a když to necháme takovou chvilku odvětrat, tak uvidíme, že ta acetát za chvilku odpaří a zůstane nám tam jenom ta silice. Kdybyste to mohli cítit, tak si budete připadat jako doma, když lakujete nechty. Přesně. Jo, víte, že stačilo pár vteřin a ten papírek je suchý, ale silice tam pořád je.
protože ta silice se odpařuje, ale samozřejmě mnohem pomalejší než to acetát. Tak já uložím to fototrašní papír do toho víčka. Přiklopím. Připravím si to ještě jednou v menší koncentraci. Teď jsem tam dával 50 ml, takže si připravím ještě variantu, kde bude těch 25. Zase to nechám chvilku odpařit. Jo, krásně nám to mizí před očima. Ve chvíli, kdy je ten filtrační papír suchý, tak ho zase uložím do toho víčka. Tak. A teď, abychom samozřejmě měli co testovat, tak já musím tu živnou půdu takzvaně zaočkovat nějakým mikroorganismem. V našem případě teda tady já využiji šerichy kolí, kterou jsem si den předtím připravil, ona mi narostla. Inokulum jsem si nařadil na jednotku půl McFarlanda. McFarland je jednotka optické denzity, která se měří při 305 nanometrech a udává nám vlastně to zakalení. Se dá potom velice snadno přepočíst na množství bakterií. Zase pokud byste se podívali do nějakých manuálů, tak najdete, jakým způsobem se McFarland přepočítává na KTJ, co tam na kolonie tvořící jednotky. Kolik se obvykle používá kolonii tvořící jednotky při pokusu se silicemi? No, protokoly uvádí, že ta finální koncentrace v tom testovaném médiu by měla být 5 až 10 na 5 až 10 na 6 mikroorganismů. Takže je tam vždycky tak něco kolem 1,5 milionu mikrobů. Aha. Jo, my to zaočkování teda provedeme tak, že tady na tu agarovou živnou půdu kápneme kapku z té stříkačky, což je zhruba 10 mikrolitrů, a to následně potom ještě takzvanou hokejkou rozetřeme, abychom to neměli jenom v té kapce, ale abychom měli samozřejmě zaočkovanou celou tu plotnu. Jak jste si všimli, čtvrtý dílek nebyl pokapán, protože slouží jako kontrola. Tak jo, ta nezaočkovaná část potom nám ukáže, jak moc čistě se nám podařilo pracovat a jak byla správně připravená ta půda, jestli jsme si to náhodou nekontaminovali během té přípravy. Já jsem říkal, že můžeme testovat až 3 mikroorganismy, v tomhle případě já mám všude stejný mikroorganismus, mám tam tu ešerichy, takže to roztírám jednou hokejkou. Samozřejmě v případě, že byste tam měli 2, 3 nebo 4 různý mikroorganismy, tak musíte mezi těmi jednotlivými čtvrti tu hokejku vyměnit tak, abyste tam zachovali čistotu těch kultur, abyste si to prostě nepomíchali celý. Tak, jednoduše zaplotíme. Tak, tím, že tam je ten agar i v tom víčku, ono se nám to utěsní. Tady už vidíme, že ten agar trošku ovlivňuje i ten filtrační papír, že se to jakoby nasákne, krásně se nám ta komůrka uzavře a testujeme tu silici v plynné fázi. Samozřejmě v dnešní době už vychází i studie, které říkají, že tohle to není skutečná plynná fáze, protože část té silice, i když nepatrná, dokáže difundovat do toho agaru a tím pádem přichází to o částí koncentrace. Není to jenom čistá plynná fáze, ale dochází tam i k testování teda v tom agaru, v té druhé fázi. Další část bude vypadat podobně, zase budeme testovat silici, ale tentokrát takzvanou difuzní metodou, kdy my si naneseme zase zásobní roztok silice v etylcitátu na čtvereček filtračního papíru, nebo v našem případě kolečko, necháme odpařit, tím nám na tom disku zůstane jenom ta silice, uložíme zase na zaočkovanou plotnu a následně můžeme pozorovat inhibiční zóny, které se nám kolem toho vytvoří. Zase říká se tomu difuzní metoda, ale samozřejmě část té silice se odpaří, takže působí nejenom difuzí v rámci toho agaru, ale působí nám i v tom prostoru nad tím agarem. Takže samozřejmě jsou i přesnější metody, ale dá se i tohleto pro silice využít. Tady musíme postavit obráceně, my si tu plotnu musíme nejdřív zaočkovat a následně tam budeme pokládat ty disky. Ten pravák, dělám to teda teď levou rukou, ale taky se dá.
ta plotna je větší, tak tam nedávám jenom jednu kapku, asi by to stačilo, ale můžeme dát i tři kapky, který zase následně potom agaru rozetřem, tak aby ty mikroorganismy byly všude. Tím testem s diskovou difuzní metodou jste se možná setkali na cvičení z mikrobiologie, kde jste dostali teda plotny, které už byly pravděpodobně inukulované, a vy jste na to potom umisťovali antibiotické disky a zase můžete sledovat, jak je který mikroorganismus citlivý na dané antibiotikum. Já teda ty velké filtrační papíry vyměním za malý kolečka. Zase to bude probíhat podobně. Potřebuju ten zásobní roztok. Potřebuju pipetu. Tak, já si tady dávám 12,4. Měl by to je teda 12,5, ale tato pipeta neumožňuje nastavit půlku, takže tam je 12,4. A zase si vezmu filtrační papírek. Musím se o tou pipetou se toho sebrat. Tak abych tam měl jenom jeden. Samozřejmě ideálně si člověk na to šáhne a dá to koule, šát se na to nesmí. Tak a teď opatrně do toho papírku nechám přesát obsah té špičky. Tak aby mi ta slice nikam neutekla. Zase to nechám chvilku odvětrát. Tady se to bude odvětrávat trošku díl, protože ta plocha toho filtračního papíru je samozřejmě menší. Papírek teda přehnul, ale ještě si můžu pomoct tou pinzetou a na ten agar ho umístit tak, aby byl otevřený. Krásně. Jo, mám první disk a takhle budu pokračovat dál. Tak, on se tam nanesl teda 12,5 mikrolitru, na ten další papírek bych se měl pokusit nanést teda množství dvojnásobné. Tak se pustíme. Tak, nabereme. Tak necháme odvětrát a až to odvětrá, tak tam naneseme ještě jednou tolik, abychom dostali dvojnásobnou koncentraci. Samozřejmě s rostoucí koncentrací by měla také růst ta inhibiční zóna, která se nám kolem toho mikroorganismu vytvoří. My to necháme přes noc, potom necháme to kultivovat při 37 stupních a potom vám ukážeme nějaké fotky toho, jak to vypadá. Zítra vám ukážeme výsledky. Jak to vypadá, když dosáhneme výsledku. A teď přicházíme k těm dilučním metodám. První diluční metoda, kterou si ukážeme, je klasická bujonová diluční metoda dělaná ve zkumavkách, tak jak se to dělalo dřív, ještě předtím, než byly vynalezeny mikrofiltrační destičky. A potom ještě v rámci cvičení bychom se mohli věnovat diskuzi tomu, proč je lepší používat tu destičku, než třeba tyhle ty zkumavky. V tomto případě já jsem byl trošku rychlejší a experiment jsem si pro vás připravil předem. Zase je to velice jednoduchý. Mám tady kultivační médium. Mám tady zásobní roztok silice v kultivačním médiu. Zase je to jenom omíchání roztoku. V tomto případě si připravíme roztoky o koncentraci 1024. 512, 256, 128 a 64 mikrolitrů na litr. Tohleto dvojkové ředění není úplně náhodou, to si potom ukážeme následně na té mikrotitrační destičce. Samozřejmě můžete připravit desítkové ředění, kdy budete mít 1100, 10 a 1. Můžete připravit čtvrtkové ředění, fantazii se mezi nekladou, ale standardně se používá tohle dvojkové ředění a používá se ta hodnota 1024, tak abychom vždycky mohli dělit dvěma. Když já mám takhle připravený ty zásobní, když mám připravené ty zkumavky, ve kterých mám teda danou koncentraci, tak ty zkumavky zase musím zaočkovat. To je zase naše oblíbené inokulum. Opravdu se stačí jenom kapka, řekněme těch 10 mikrolitrů. A
lehce promícháme a vkládáme do kultivačního boxu na 37 stupňů Celsia. A když uděláme střih a podíváme se, jak to vypadá přes noc, tak já tady mám připravenou tu ředící řadu, kdy teda napravo je ta koncentrace nejvyšší, směrem doleva se mi koncentrace snižuje a když se na to podíváme, tak uvidíte, že ty skumavky jsou takový zakalený. Tahle je čirá, kalnější, aha, ještě kalnější, ještě kalnější a nejkalnější. No a to je daný přesně tím, že v těch skumavkách je látka, která inhibuje růst bakterií. Koncentrace 1024 zabránila úplně růstu bakterie, takže tam nevidíme vůbec žádný zákal. Když se koukneme na tu 512, tak tady už zákal vidíme. A kdybychom přišli k té koncentraci nejnižší, tak i ten zákal by měl být jako nejintenzivnější, protože tam ty bakterie můžou růst. Skoro úplně mléčné. No, takže to je makrodiluční metoda, kdy já testuju životaschopnost nějakého mikroorganismu v přítomnosti určité koncentrace nějaké inhibiční látky. Jak jsem říkal, bylo by dobrý na cviku se pobavit o těch výhodách a nevýhodách této metody. To uděláme. Tak děkuji, Aneško. A teď přicházíme teda té mikrodiluční metodě. Mikrodiluční metoda se dělá na takzvaných mikrotitračních destičkách, což je vlastně série jamek, je jich tady 12x8, takže celkem 96 jamek o objemu přibližně, nebo o objemu z pravidla 300 mikrolitrů, ale samozřejmě dělají se větší a dělají se i menší. My teda na ty naše mikrobiální testy používáme 300 mikrolitrové, ale na ELISu nebo nějaký další testy se samozřejmě dají použít i menší nebo naopak větší, pokud se pěstujete nějaké tkáňové kultury. Co je to ELISA? ELISA jsou protilátkové testy. Děkujeme. Tak, zase potřebujeme kultivační médium. Tím kultivačním médiem si tu mikrotitrační destičku naplníme. Tak. Tak ta první dávka z elektronické pipety je takzvaně kalibrační, takže ta jde stranou. Vlastně teda otvírám tu destičku. A protože mám elektronickou pipetu, tak ona mi to může takhle rozdávkovat. Důležité je pamatovat si, do které jamky jsem dával naposledy, tak abych dojel až na konec. Tímto způsobem bych si naplnil celou tu destičku. Tak, a ve chvíli, kdy mám naplněnou mikrotitrační destičku, tak zase je důležitý zachovat si tu orientaci, tak abychom se v tom orientovali. Postup je jednoduchý. Mám v každý jamce 100 mikrolitrů a tady do té první řady já bych si nanesl zásobní roztok o nějaké koncentraci a následně dvojkovým ředěním, to znamená, že z té první řady vezmu 100 mikrolitrů a přenesu to do té řady druhé a takhle postupuju směrem dolů. Zase pokud máte před sebou protokol, tak tam je to krásně graficky znázorněný a tím snižuju tu koncentraci od tady nějakých počátečních 1024, na další řádku už mám 512, 256, 128, 64, 32, 16 a 8. Jo, takže to, co já jsem předtím musel udělat tady ve velkých zkumavkách, já dokážu tady pomocí multikanálové pipety na mikrotitrační destičce udělat, řekněme, ve 12 opakováních nebo ve 12 různých variantách podle toho, jak si nastavím ten design experimentu. Následně to zase zainokulujeme. Můžeme to udělat ručně pomocí injekční stříkačky, kdy zase do každý jamky kápneme kapičku toho inokula. Je důležité, aby teda ta kapka dopadla až dolů do toho testovaného média. Tak.
ale práce je dost náročná na pevnou ruku. Samozřejmě dneska jsou moderní metody, můžeme použít takzvaného inokulitního ježka. Tak, inokulační ježek, nebo také hrotový replikátor, kterého teda namočím do inokula, který si připravím třeba do víčka. Tam následně toho ježka ovlhčím v tom inokulu a to inokulum potom přenesu do té mikrotitrační destičky a v podstatě jedním tahem zaočkuju polovinu té mikrotitrační destičky, následně znova namočím a zaočkuju druhou polovinu mikrotitrační destičky. Samozřejmě nesmíme zapomenout na omytí lihem a ožíhání nad plamenem předtím, než budeme pracovat s inokulačním ježkem. Tohle je demonstrace, ukázka, ale samozřejmě pokud bych s tím ježkem opracoval doopravdy, tak se ho nad kahanem nejdřív opálím, tak aby byl opravdu sterilní, abych inokuloval pouze tím mikroorganismem, kterým inokulovat chci, abych si tam nezanášel nějaké kontaminace. Následně tu destičku stejně jako petriho misky uložím do kultivačního boxu. Při teplotě 37 stupňů nechám kultivovat přes noc a druhý den můžu odečítat výsledky. Opět jsem byl rychlej a připravil jsem si pro vás ukázku toho, jak by to mohlo vypadat. Pokud to nebude vidět na videu, tak si to potom ještě ukážeme na nějakých fotografiích, tak aby to bylo zřetelné. Tak když se to tam vidět je, může se to vyhodnotit pomocí nějakého optického analyzátoru, anebo prostě pouhým pohledem, když se na tu destičku podíváme takhle ze spoda. Tohle není teda čistá destička, já jsem tam přidal ještě barvivo, takzvané MTT, který je zmetabolizovaný do té modré barvy a my teď vidíme, kde rostly ty bakterie a kde zůstalo čisté médium. Jo, a krásně můžu odečíst ty destičky minimální inhibiční koncentrace. Já doufám, že tohle video vám poslouží jako takový malý nástřel k tomu, co budete dělat na dalším cviku, nebo k tomu, co jste na cviku dělali, záleží, jestli se díváte před nebo po. Pomůže vám to pochopit testování antimikrobiální aktivity různých látek, ať jsou to silice nebo cokoliv jiného. A věnujte se taky tomu počítání. Není to jenom o té manuální práci v laboratoři, o tom, že já musím něco napipetovat, ale je to taky o tom, že já musím vědět, kolik tam toho mám napipetovat a jakým způsobem si připravit ty zásobní roztoky. Jo, to je mnohem zásadnější, protože tuto tu práci, kterou já jsem tady dělal, kterou jsem vám tady ukazoval, to dneska vám udělat robot. Není problém naprogramovat robota, který vám tu destičku naplní, ale vy musíte tomu robotu říct, kolik tam toho dát a v jakých koncentracích. Děkujeme.